Holky, ale to se dělá takhle přebíhat přes cestu. Jsem to nestihl. Co tady chceš točit? Co tady chceš točit? No, sloup je akorát vysokého napětí, tady můžeš točit. Tak to netočím a pak najednou bác, čověče a kozí už běží jo, přes cestu, no. Třicet osm a půl, prosím, pěkně. Písek až zadku.